Jsou všichni mrtví. Tamhle jsou, tady jsou dva týmy. Aha. Tamhle jsou. Tam jsem jednoho zabil. Tak tam je jeden ještě. Ještě jeden tam je? Tak na kopci před náma byli dva další. Ty jsem zabil oba. Tak tamhle jsou další dva. Tak počkej, tak napravo od tebe je jeden a v kopci jsou dva, který dva si zabil? Tři jsem zabil. Jo, dobrý. Ty vole, tak to si docela OP.